člověk by si často řekl, vezmeme si třeba ten šokující fakt o amerických nositelích Nobelovy ceně za literaturu. Jo, to je hned na úvod docela silná statistika. Že jo. 4 z 6, a někdy se dokonce uvádí 5 ze 6 těchto výjimečných autorů se během svého života potýkalo s tak těžkým alkoholismem, že je to vlastně nakonec stálo život. Přitom dosáhli absolutního vrcholu. Přesně. Dosáhli úplného vrcholu ve svém oboru. Získali tu vůbec nejprestižnější světovou cenu. Celoživotní uznání. No a člověk by si logicky myslel, že takový úspěch musí přinášet absolutní vnitřní klid a prostě štěstí, ale ono ne. Ukazuje se, že vnější úspěch prostě nedokáže vymazat to, co se odehrává kdesi hluboko v nás. Mám na to takový příměr. Představme si, že si pořídíme, já nevím, ten absolutně nejvýkonnější počítačový server na trhu. Hardware je naprosto bezchybný. Jasně, dokonalý hardware. Ale jakmile spustíme jakýkoliv složitější proces, ten systém se najednou začne přehřívat, Dělá chyby. dělá nesmyslné chyby a nakonec úplně spadne. A my pak dlouho hledáme hardwarovou chybu, než vlastně zjistíme, že tenhle dokonalý stroj běží na hluboko zakořeněném, zastaralém a hlavně zavirovaném softwaru. Který neustále háze klacky pod nohy. Jo, přesně, sabotuje veškeré naše snahy. A dnešní hluboká analýza nás zavede přesně k tomuto pomyslenému vnitřnímu kódu. Budeme dnes vycházet z díla uznávaného německého psychoterapeuta Heinze Peter Rehru. To je mimo jiné autor výborných knih jako Nedostatečný pocit vlastní hodnoty nebo Narcismus vnitřní žalář. Přesně, tyhle zdroje máme dnes na stole. A naším cílem je pochopit, proč lidé často cítí prázdnotu nebo sahají po sebedestrukci, i když mají na první pohled naprosto dokonalý život. Je důležité říct hned na začátek, že tady nepůjde o nějaké laciné pozitivní myšlení. To rozhodně ne. Čeká nás hluboký ponor do takzvaných tajných programů a hlavně do toho, jak je vůbec možné je přepsat. Pojďme si to rozebrat od úplného základu. Jak vlastně tenhle škodlivý vnitřní software vzniká? Kde se bere? Co je zde fascinující, je ten fakt, že tento základní operační systém si neinstalujeme ve chvíli, kdy už máme vyvinuté kritické myšlení. Takže ne v dospělosti. Vůbec ne. Rúchr, ale i celá řada dalších směrů hlubinné psychologie se shoduje na tom, že ten úplně nejdůležitější kód naší sebehodnoty se zapisuje primárně v prvních 5 až 6 letech života. Páni, tak brzo. Jo, to dítě v tomto věku funguje v podstatě jako houba, prostě nasává úplně všechno. Protože se neumí bránit, že? Přesně. Nemá vyvinutý prefrontální kortex do takové míry, aby dokázalo racionálně zhodnotit, jestli chování rodičů dává vůbec nějaký smysl. Aha, takže to prostě přijme jako fakt. Zcela automaticky absorbuje emocionální poselství svého okolí. A tady pozor, nejde jen o to, co rodiče explicitně říkají. Jakože mu říkají, že ho mají rádi? Přesně. Jde spíš o to, co z nich vyzařuje. Jestli to dítě cítí, že je na světě bezpodmínečně vítané. Nebo jestli naopak podvědomě vnímá, že je tak trochu na obtíž. Ano. Případně, že si to lásku musí nějak odpracovat, zasloužit. Tím, že bude potichu a nebude překážet? Jo. A tím se formují ty takzvané tajné programy, o kterých Reher vlastně mluví. Což je něco, co se v psychologii objevuje i pod jinými názvy, že jo? Jistě. Carl Gustav Jung pro tento nevědomý materiál používal termín stín. Transakční analýza zase hovoří o životním scénáři. Ale ten princip zůstává stejný. Úplně stejný. Je to kód, který nám běží kdesi na pozadí a neustále nám našeptává, jakou máme, nebo naopak nemáme hodnotu. Dobře, takže dětství a rodiče, to je celkem klasický psychologický model. Jasně. Jenže já si hned říkám, spousta lidí pochází z objektivně milujících rodin. Rodiče si jim věnovali, podporovali je. Rozumím, kam míříš. A přesto tihle lidé v dospělosti obrovsky bojují s pocitem méněcennosti a třeba paralyzující úzkostí. Kdyby to stálo čistě jen na přímém poselství rodičů, tak by ten jejich kód musel být v pořádku. Muselo by to tak být. Takže v tom musí hrát roli ještě něco dalšího. Určitě hraje. A Reher ten model rozšiřuje o další 2 obrovsky silné vlivy. Tím dalším je takzvaný rodinný mýtus. Rodinný mýtus? Co si pod tím máme představit? To je takový soubor neuvědomělých mezigeneračních přesvědčení. Rodiče mohou dítě milovat, ale zároveň mu mohou úplně nevědomky předávat toxické vzorce o světě. Můžeš dát nějaký příklad? Jasně. Třeba takovéto silné přesvědčení, že bohatí lidé jsou vždycky podvodníci, takže my budeme raději chudí a poctiví.
Jo, tohle člověk slyší docela často. Nebo třeba přesvědčení typu v naší rodině si ženy musí všechno tvrdě odpracovat, štěstí prostě neexistuje. Aha, a to dítě v tom vyrůstá. Vrůstá přímo do toho narrativu a přijímá ho jako absolutní přírodní zákon. Jako by to tak měli všichni. Přesně tak. Pokud se pak takový člověk v dospělosti snaží o finanční úspěch nebo prostě jen o to být šťastný ve vztahu, ten tajný rodinný program ho začne brutálně sabotovat. Protože by to znamenalo zradu toho rodinného kmene. Přesně tak. Znamenalo by to, že už nepatří do rodiny. Páni, to je hrozně silný. A říkal si, že jsou 3 ty vlivy? Třetím zásadním prvkem je pak to, jak okolí reaguje na fyzické tělo toho dítěte. Tělo a vzhled? Ano. A tyhle 3 věci se prostě slíjí dohromady a vytvoří ten hluboký emocionální zápis. Zápis, který definuje náš pocit vlastní hodnoty. Tady se, myslím, dostáváme k jádru toho, proč je tak hrozně těžké to změnit. Člověk by si řekl, že když přece v dospělosti racionálně pochopí, že ten starý rodinný mýtus nebo to poselství z dětství nedává žádný smysl, tak ho prostě zahodí. No, rozum na to ale vůbec nestačí. Ne, Rohr krásně vysvětluje, jak zásadní roli hrají emoce. Používá k tomu jeden opravdu velmi trefný příměr s dopravní značkou a psem. Jo, to je skvělá ukázka. Že jo. Když se učíme dopravní značky, tak je to čistě kognitivní proces. Prostě vidíme zákaz vjezdu, mozek si to přeloží jako tam nesmím vjet. Ale tělo na to nijak nereaguje. Přesně, tělo je v klidu, srdce nezačne bušit, je to jen informace bez emočního náboje. Ale když malé dítě napadne a pokouše pes, Tak to je úplně jiná situace. zcela nezápíše se to totiž jen do paměti. Zapíše se to do celého nervového systému skrze obrovskou hrůzu, šok a bolest. Je to hluboký emocionální otisk. Takový poselství v transu. Když pak ten člověk o 20 let později vidí na ulici třeba jen malého pudla, jeho prefrontální kortex sice ví, že mu nic nehrozí. Ale amygdala okamžitě spustí poplach. Přesně tak. A ty tajné programy, o kterých se tady bavíme, fungují úplně stejně. Je to tak? Fungují naprosto identicky. Jsou v podstatě vytesené do naší psychiky přes tu bolest. Jde o poselství, která jsme přijali ve stavu hlubokého emocionálního ohrožení. Takže naprosto nemožné je přepsat pouhou logikou. Naprosto nemožné. Roll identifikuje hned několik takových kořenových programů. Například program Jsem nedostatečný. Ten asi vídáme docela často. Velmi často. Vzniká obvykle ve chvíli, kdy je dítě neustále srovnáváno s někým jiným. Podívej se na sousedovic Pepíčka, ten má 1. Přesně, další takový klasický program je Nezažil jsem dostatek. Ten je typický nejen pro děti emocionálně zanedbávané, To dává smysl. ale paradoxně i pro děti přehnaně opečovávané. Počkat, pro opečovávané děti? Jo, pro děti, kterým chyběly zdravé hranice a nějaký autentický zájem rodičů o jejich vnitřní svět. Rodiče jim dali všechno materiální, ale neviděli, kým to dítě doopravdy je. Aha, takže to je taky forma nedostatku. Přesně tak, ale tím absolutně nejničivějším programem je přesvědčení jsem nevítaný nebo jsem nežádoucí. To zní hrozně těžce. Je to ten nejhlubší zásek. Tenhle program si odnášejí lidé, kterým bylo dáváno najevo třeba jen úplně podvědomě, že už samotná jejich existence je zátěží. To musí mít obrovské následky pro ten dospělý život. Obrovské. Velmi často se to v dospělosti překlápí až do hraniční poruchy osobnosti, kdy ten člověk prožívá chronický pocit vnitřní prázdnoty a naprosto panický strach z opuštění. Mhm. Za zmínku zde vlastně stojí i mechanismus takzvaného narcistického zneužití. O tom se dnes dost mluví. Ano, to je situace, kdy rodič nevnímá dítě jako samostatnou bytost s vlastními potřebami, bere ho jen jako takovou prodlouženou ruku svého vlastního ega. Takže to dítě slouží k čemu? K nějaké reprezentaci. Přesně tak. Slouží jen k tomu, aby svými výkony sytilo rodičovo vlastní zraněné sebevědomí. Takový jedinec pak v dospělosti vůbec neví, kým vlastně je. Dobře, ale pojďme se na to teď podívat trochu kriticky, jo, z pohledu dnešní společnosti. Otevřeme si jakýkoliv biznisový magazín nebo nějaký lifestyleový časopis. Jasně. Vidíme tam top manažery, kteří řídí nadnárodní korporace. Vidíme supermodelky, slavné herce, influencery s miliony sledujících. Prostě lidi na vrcholu. Ano, ti lidé vyzařují naprostou sebejistotu. Společnost jim tleská a prostě objektivně dosáhli všeho, co si lze představit. U těchto lidí by přece ten vnitřní kód měl být naprosto neprůstřelný. To je logická úvaha. Kdyby měli program Jsem nevítaný nebo Jsem nedostatečný, tak by nikdy nevylezli na pódium před tisíce lidí, ne?
Ono to vážně vypadá jako neprůstřelná logika, ale psychologická realita je přesně opačná. Vážně? Tajný program je totiž mistr maskování. Ta úžasná fasáda úspěchů, moci nebo té dokonalé krásy velmi často neslouží jako důkaz zdravého sebevědomí. Ale jako co tedy? Funguje to jako zoufalý obranný val proti obrovskému vnitřnímu pocitu méněcennosti. Royer i spousta dalších expertů upozorňují, jak často se třeba v módní branži objevuje tělesná dysmorfie. Kde jsou přece lidé placení čistě za svou fyzickou dokonalost? Přesně. Lidé, které ten okolní svět obdivuje jako absolutní etalony krásy, se sami v zrcadle vidí jako zrůdy. Zaměřují se na nějaké drobnosti. Ano, na naprosto mikroskopické asymetrie svého těla a prožívají kvůli nim hlubokou paralyzující úzkost. A proč? Protože ten jejich vnitřní program jim neříká, jsi krásný a svět je miluje. Aha. Ten program zní úplně jinak. Říká jim uvnitř, jsi úplně bezcenný. A jediný důvod, proč ti lidé snášejí, je ten, že tvůj obličej vypadá bezchybně. Páni, to je fakt děsivá představa, protože pokud člověk staví svou hodnotu výhradně na takovéhle vnější slupce, tak musí být v permanentním stresu. Neustále. Vždycky se totiž objeví někdo mladší a hezčí. Ten destruktivní software tam tedy u těch lidí běží naplno. Jen ho zakrývá velmi tlustá a velmi drahá vrstva make-upu. Naprosto přesně řečeno. A když si uvědomíme, že tenhle vir nám běží kdesi na pozadí a neustále 24 hodin denně do nervového systému vysílá zprávu o ohrožení nebo o vlastní bezcennosti, Tak ten tlak musí být k nevydržení. celá k nevydržení. Jak se s tím ta lidská mysle vůbec dokáže poprat, aniž by se ten systém úplně nezhroutil? Předpokládám, že mozek nemůže jen tak sedět se založenýma rukama a nechat se takhle ničit. Vymyslí si nějakou strategii přežití. Přesně k tomu dochází. A tady přichází na řadu to, čemu Royer říká antiprogramy. Antiprogramy. Takže to je ten náš pokus o záchranu? Ano, úkolem antiprogramu je zajistit přežití. Je to obrovská masivní kompenzační záplata. Rozumím. Lidská psychika si tyhle strategie vytváří zcela nevědomky, aby ten původní tajný program prostě přehlušila nebo ideálně vyvrátila. Můžeš dát zase nějaký příklad, ať si to lépe představíme? Pokud hluboko uvnitř člověka běží program jsem nedostatečný, psychika jako obranu nasadí antiprogram extrémního výkonu. Takže z člověka se stane workoholik? Přesně. Bude pracovat 16 hodin denně, bude sbírat tituly, peníze, manažerské funkce. Jen aby sám sobě dokázal, že nedostatečný není. Sám sobě a pochopitelně všem okolo. Pokud je naopak tím skrytým programem pocit bezmoci nebo nějaké hluboké bezcennosti, antiprogramem může být agresivní snaha o moc. Absolutní kontrola nad ostatními. Přesně. Nebo to může vystřelit úplně na druhou stranu do role spasitele. Tomu se říká syndrom pomocníka. Aha, takže to jsou ti lidé, co se pro ostatní rozkrájejí? Přesně ti. Takový člověk si dokazuje svou hodnotu tím, že se do morku kostí obětuje pro druhé, až se pro ně stane naprosto nepostradatelným. Tak zde to začíná být opravdu zajímavé. Že ano. Protože u závislostí třeba na drogách nebo u poruch příjmu potravy, tam my přece všichni jasně vidíme, že jde o destrukci. To je bez debaty. Ale workoholismus, snaha podávat 100% výkon v práci nebo obětavost pro ostatní, to jsou přece vlastnosti, za které vás moderní společnost miluje. Nejen to, ona vás za ně povýší. Přesně, dostanete prémie, tleskají vám, společnost tenhle antiprogram masivně podporuje a těží z něj. Proč by to tedy mělo být něco, co musíme v uvozovkách léčit? Pokud si to spojíme s širším kontextem, poměrně rychle odhalíme, v čem vlastně spočívá ta největší past. V čem? Antiprogram, ať už za něj od společnosti dostáváte metály a prémie nebo ne, prostě nikdy nevyřeší ten původní kořenový problém. Nikdy neopraví ten poškozený kód. Nikdy. Můžeme se teď vrátit k té tvojí původní analogii s tím dokonalým serverem. Jo, jasně. Takže tvůj počítač má v sobě škodlivý malware, takový ten, co tajně těží kryptoměny. A proto se procesor neustále přežívá na 100 stupňů. Logicky. Nasazení antiprogramu v podobě třeba workoholismu je stejné, jako bys ten problém s přehříváním řešila tím, že si prostě koupíš obrovský extrémně výkonný chladící větrák. Aha, takže na chvíli to vlastně vypadá, že to funguje. Vypadá to skvěle. Systém běží, větrák hučí na plné obrátky, což je obrazně řečeno ten 12-hodinový pracovní den a to následné vyčerpání. Ale ten malware, ten virus, tam pořád je? Pořád je tam a dál žere výkon. Jakmile ten větrák by tě na vteřinu vypneš, teplota okamžitě vystřelí vzhůru a systém skolabuje. O sten méněcennosti se nedá prostě přebít ani vytrhnout tím, že si venku úspěšná.
Vnější úspěch sytí jen ten větrák. Přesně. A dříve nebo později se ten motor přece musí zadřít. Úsilí a výkon prostě nelze stupňovat do nekonečna. Nelze. A pak, předpokládám, přijde takzvaný syndrom vyhoření. Logické vyústění. Když workoholik skolabuje naprostým vyčerpáním a nemůže ráno už ani vstát z postele, tak v tu ránu vypne ten chladící větrák. A ten původní tajný program se vyvalí na povrch. S mnohonásobně větší silou. Začne mu říkat něco jako: vidíš, nejsi schopný už ani pracovat, jsi naprosto k ničemu a tvoje hodnota je 0. Jo. A proto bývá ta úzkost u vyhoření tak neuvěřitelně zničující. Je to totiž naprostá ztráta kontroly. Každý tenhle antiprogram má navíc tendenci k jakési inflaci. Jakože potřebujeme víc a víc? Ano, potřebujete stále vyšší dávky, abyste přehlušili tu narůstající vnitřní bolest. Nejdřív vám stačí jen normální povýšení. Pak potřebujete ovládnout celou divizi. Přesně. Pak potřebujete vydělat miliardu. Ale to obrovské dlouhodobé nasazení nevyhnutelně vede k chronickému stresu. Ten vede k absolutnímu vyčerpání a nakonec prostě ke kolapsu. A proto asi ty největší hvězdy a ty nejúspěšnější mozky planety tak často končí v sebedestrukci. Ano. Ten antiprogram společenského úspěchu už zkrátka přestane stačit na to chlazení toho obrovského vnitřního žáru. A proto pak často sáhnou po chemickém antiprogramu. Aha, po alkoholu nebo drogách. Přesně tak. Aby tu bolest v sobě alespoň nějak umrtvili. Proto ten šokující údaj o těch držitelích Nobelovy ceny, se kterým si začínala. To dává perfektní smysl. Co to tedy pro nás všechny vlastně znamená? Znamená to, Jakože pokud jsme všichni nějak uvězněni v této smučce, neseme v sobě škodlivý program z dětství, no a abychom přežili, vytvoříme si obranný antiprogram, ten nás pak vyčerpá a nakonec nás to stejně stáhne ještě hlouběji do té úzkosti. je to začarovaný kruh. Jak se z tohoto kruhu dostaneme ven? Jak se v reálu dělá ta, řekněme, mentální systémová aktualizace? Prože ukazuje cestu, která sice vyžaduje odvahu a odhodlání, ale je to jediný udržitelný způsob. Prvním a základním pravidlem je, že lidská psychika nesnese vakuum. Takže nelze ten starý program jen tak smazat a nechat to místo prázdné. Nelze. Když vemete člověku třeba jeho workoholismus, ale nenabídnete mu žádný jiný vnitřní opěrný bod, tak se prostě rozpadne. Musíme tedy začít aktivně instalovat nové programy. Nové programy, jak konkrétně vypadají? Znamená to vědomě budovat nový postoj k sobě samému. Pokud je ten starý program třeba jsem nevítaný, Musíme ho nahradit. ano, musíme ho začít nahrazovat silným přesvědčením jsem tu správně a jsem vítaný. Program jsem nedostatečný je třeba nahradit hlubokým poznáním já sám o sobě si vždy vystačím. Nebo třeba mám svou vlastní nespochybnitelnou hodnotu. Přesně tak. Tady myslím, že musíme upozornit na jednu obrovskou technickou chybu, kterou u tohodle lidé docela často dělají. Povídej. Někdo si třeba řekne, fajn, tak můj problém je, že si připadám bezcenný. Takže si prostě odteď začnu opakovat, nejsem bezcenný. Klasika. Zní to sice hrozně logicky, je to přímé popření toho negativního stavu, ale nevědomí takhle, myslím, vůbec nefunguje, že? Nefunguje a je to vlastně fatální chyba v tom procesu. Proč? Naše hluboké nevědomí totiž neumí zpracovat záporku ne. Představte si, že vám teď řeknu, hlavně prosím teď nemyslete na růžového slona. Jasně, okamžitě vidím růžového slona. Přesně tak. Ten váš mozek musel nejprve vytvořit obraz toho růžového slona, aby vůbec věděl, na co nemá myslet. Aha, Takže když si člověk říká, nejsem bezcenný, jeho nervový systém vlastně rezonuje pouze s tím slovem bezcenný. takže paradoxně si ten původní destruktivní program jenom zabetonuje ještě hlouběji do hlavy. Bohužel ano. Každý nový program proto musí být formulován striktně v pozitivním tvaru. Mozek potřebuje jasný, pozitivní cíl. Takže místo nesmím se bát, to musí být. Nastoupit jsem v bezpečí. A místo nejsem k ničemu instalujeme to mám svou pevnou hodnotu. Přesně. Ale pojďme k sobě být upřímní. Ono to totiž zní jako spousta těch populárních ezorad z internetu. Že jo, vstoupni si před zrcadlo. Přesně. Stoupněte si ráno před zrcadlo, řekněte si 3krát jsem úžasný a najednou se celý život změní. Ale my už z toho dnešního povídání víme, že ty staré programy jsou zapsané přes bolest a že sídlí kdesi hluboko v amygdale. Jsou to otisky přežití. Takže pokud si budu jen tak racionálně opakovat nějakou afirmaci, tak ten kód přece nemůžu přepsat. Racionálně určitě ne.
Aby se ta velká aktualizace vůbec mohla nějak zapsat do systému, musí se tam stát něco mnohem hlubšího. Souhlasím. Nevyhnutelnou součástí tohoto procesu je fáze truchlení. A to je klíčové slovo. Jenže truchlení zní pro spoustu lidí strašně rezignovaně, jako nějaká kapitulace. Lidé chtějí s tou úzkostí aktivně bojovat, chtějí ten program prostě zničit, ne nad ním někde v koutě brečet. A to je právě ten největší paradox celé téhle transformace. Snaha zarputile bojovat s tím programem, snaha ho nějak zničit výkonem nebo tou dokonalostí, to je přece samotná definice toho antiprogramu. Aha, jasně, to je pořád jen ten hučící větrák, o kterém jsme mluvili. Přesně. Skutečné truchlení není vůbec rezignace. Je to naopak ten neurologický a psychologický mechanismus, jak ten starý kód konečně a definitivně odinstalovat. Můžeš to ukázat na nějakém příkladu z praxe? Jasně, pojďme na to. Dejme tomu, že máte, manažera, jehož tajný program je musím všem vyhovět, jinak ztratím hodnotu. Jednoho dne ho nadřízený úplně nespravedlivě skritizuje. Takže jeho automatický antiprogram zavelí co? Zavelí. Zůstaň v práci přes noc, udělej to celé znovu a naprosto perfektně, abys šéfa zase potěšil a získal si ho. Aha. A tady se ten člověk musí zastavit. Musí? Ten větrák vědomě vypnout, i když má v tu chvíli pocit, že celý jeho vnitřní systém schoří. Tyjo, to musí být hrozně těžké. Musí si naplno uvědomit ten fyzický pocit, to silné sevření žaludku, tu nabíhající paniku. A místo, aby utekl zase do práce, musí s tou těžkou emocí chvíli zůstat. V tu chvíli vlastně začíná ten proces truchlení. Truchlí nad čím přesně? Musí si uvědomit, prožít tu hořkou pravdu. Ten jeho šéf není jeho otec. Nikdy mu nedá tu bezpodmínečnou lásku a uznání, které nedostal v dětství. Nikdo zvenčí už tu původní díru v jeho duši nezacelí. Je to vlastně obrovská ztráta iluze, že nás někdy spasí okolní svět. Přesně, ta zamrzlá emoce z dětství, pamatuješ na ten náš pomyslný kousanec od psa? Jasně. Ta emoce se musí nechat roztát a musí se konečně odžít. Nervový systém až tehdy dokáže zpracovat tu starou bolest. Když ten člověk propláče nebo nějak jinak procítí ten obrovský smutek z toho, co v dětství zkrátka chybělo a co už se to nikdy nevrátí. Tak se uvolní místo. Uvolní se v jeho mysli obrovská kapacita, uvolní se taková ta operační paměť. Teprve do tohoto vyčištěného a skutečně uvolněného prostoru může zapadnout ten nový program. Který zní, už nepotřebují záchranu zvenčí, já sám v sobě najdu všechno, co potřebuju. Přesně tak. Prostě si uvědomit, že ta honba za uznáním, za kariérou, byla vlastně celá ta desetiletí jenom takový marný pokus přinutit svět, aby nám nahradil milující rodiče. Je to těžké, ale osvobozující. A samozřejmě, že to asi nepůjde tak nějak lineárně. Že člověk to jeden den pochopí a je vyřešeno. To určitě ne. Pravděpodobně se druhý den zase přistihne, že už 2 hodiny po pracovní době pracuje přes čas, jen aby ho na poradě někdo pochválil. To je vlastně ta takzvaná regrese. Návrat ke starým zaběhnutým vzorcům. Je to naprosto normální součást procesu. Rohr na to má mimochodem docela skvělý pohled. Jaký? Říká, že místo, abychom do sebe hned začali kopat, že jsme zase selhali a že jsme neschopní. Což by byl další antiprogram vlastně. Máme na to reagovat spíš s takovým laskavým humorem. Zkrátka si jenom říct, aha, podívejme, už zase se snažím být tady ten dokonalý zachránce všeho míra. Takže odhalit ten starý virus, jen ho pojmenovat a tomu vnitřnímu kritikovi jasně, ale úplně klidně říct stop. Přesně tak. Ta regrese potěž není důkazem, že systémová aktualizace nějak selhala. Je to jen takové malé upozornění, že nějaký zbytkový soubor toho malváru se ještě pořád snaží někde na pozadí spustit. Aha. Tímhle laskavým, ale pevným zastavením vlastně krůček po kručku přebíráme zpět kontrolu nad tím svým vnitřním prostorem. Ústřední zprávou celého tohoto dnešního ponoru do hlubin naší mysli je vlastně to zjištění, že ten náš pocit vlastní hodnoty, to absolutně nejcennější, co v životě asi máme, se prostě nesmí opírat o to, kolik peněz nám leží na účtu. Ne. Nesmí se opírat o to, jak velký dům jsme si postavili, ani o to, kolik cizích lidí nám dnes dalo like někde na sociálních sítích. Opravdová a nějaká neotřesitelná sebeúcta přece nevzniká potleskem davu. To by byla jen další iluze. Vzniká jedině tím, že najdeme tu odvahu podívat se do svého vlastního nitra, převezmeme konečně plnou odpovědnost za ten kód, který nám tam běží a úplně přestaneme po světě žadonit o to, aby nám neustále potvrzoval, že vůbec za něco stojíme.
A tady se vlastně nabízí jedna naprosto zásadní otázka na závěr. Povídej. Ačkoliv RR o tomhle hovoří primárně směrem k jednotlivci, tenhle mechanismus my přece můžeme vztáhnout úplně na celou naši lidskou existenci. Jako na celou společnost. Podívejme se na tu moderní západní společnost, ve které žijeme. Jsme úplně posedli neustálým ekonomickým růstem, masivním konzumem, neustálým zvyšováním výkonu za úplně každou cenu. To jsme. Podívejme se, jak bezohledně přetěžujeme třeba ekologické limity naší planety, jen v té snaze mít prostě pořád víc a víc. Kam tím míříš? Není náhodou celá tahle naše obrovská vykořisťující civilizace vlastně jen zhmotněním jednoho masivního kolektivního tajného programu, který zní nezažili jsme dostat? Páni, to je... Naše nadměrná spotřeba a ta nekonečná honba za moci fungují jen jako zoufalé obrovské antiprogramy, které mají tuhle civilizační prázdnotu nějak přehlušit. Zkuste si představit tu transformaci. Co by se stalo? Ano. Co by se stalo s naším světem, našimi vztahy a s naší planetou, kdybychom jako celá společnost konečně dokázali odložit tyto toxické antiprogramy? Kdybychom odtruchlili tu naši potřebu nekonečného růstu. Přesně. Kdybychom odtruchlili a skutečně uvěřili tomu novému kódu, který by zněl, v sobě máme naprosto vše, co potřebujeme. Páni, to je myšlenka, ze které opravdu běží mráz po zádech, ale vlastně zároveň v sobě skrývá podle mě obrovskou naději. Že jo? Tím nejlepším místem, kde s touto obrovskou proměnou světa můžeme začít, je pochopitelně náš vlastní vnitřní operační systém. Tam musíme začít všichni. Zkuste se třeba dnes na chvíli zastavit a jen tak nezaujatě pozorovat, jaký program vám tam zrovna na pozadí běží a jestli náhodou není ten správný čas na jednu velkou aktualizaci. Děkujeme moc, že jste s námi absolvovali tuto dnešní hlubokou analýzu a do příště vám přejeme vše dobré.